Dobrý den, chtěl bych poděkovat tady z Kambodži všem, kteří si zakoupili certifikát bezpečný porod, který pomáhá maminkám v této zemi rodit bezpečně. A to také jejich jménem, dvě z nich jsou tady za námi, porodili v minulých dvou dnech. Děkuji všem, protože to, že si koupíte ten certifikát, znamená, že jste možná zachránili život. Hello, my name is Tracy. I am the health program manager with People in Need in Cambodia. We're here at one of the health centers. This is a health center that covers approximately 19,000 people. It really is an important health center for many of the people in this area. Za ta léta jsme podpořili téměř 100 zdravotních center v různých provinciích Kambodži, ať již školením nebo vybavením nebo například výstavbou takovéhoto pokoje, který slouží maminkám po porodu a zůstávají tady den, dva, než se vracejí do své vesnice. V těch místech, kde pracujeme, se nám za ta léta povedlo snížit o 75% úmrtnost matek při porodu, což je vlastně obrovský úspěch. មកកាអង្គផ្លែនៅផ្ទះអញ្ចឹងក៏ដល់ពេលអញ្ចឹងយើងជួយណែនាំគាត់អត់ឲ្យគាត់អង្គភ្លើងហើយចំពោះផ្ចិតកូនវិញគឺគាត់តែងតែយកកញ្ញាងនេះយកមករយនៅលើផ្ចិតកូនយកមកពេទ្យមកយើងមានថ្នាំសម្រាប់ដាក់និងផ្ចិតគាត់ហើយផ្នែកអញ្ចឹងដែរគឺថែទាំផ្នែកគាត់មានថ្នាំដាក់ផ្នែកសម្អាតផ្នែកសម្អាតអីឲ្យកូនគាត់អញ្ចឹង Thank you to the Czech donors who have bought one of these certificates as you're helping us to save lives here in Kampong Chinang. Thank you.